Tak naše hosty před půl devátou představím trošku obšírně. Tomáš Tušček a Martin Sládek. Kluci, dobré ráno. Dobré ráno. Tušček, Sládek. Ano, takhle je to správně. Jsou několikanásobní mistři světa Evropy ve freestyle footbagu. Mistrovství světa vyhráli v disciplíně dvojic Open Doubles Freestyle v letech 2009, 11 a 14, přičemž v roce 2009 zvítězili kromě hlavní disciplíny i v disciplíně Doubles Circle Contest. Gratulujeme. Děkujeme. Gratulujeme. Takový mistři světa, jsem z toho úplně nervózní tady. Já taky. A doufám, že si něco ukážeme taky. Ukážeme. Ale pojďme tu vaši disciplínu trošku představit možná těm, kteří třeba neví, o co jde. Tak já se začnu. Tak jmenuje se to footbag, hraje se to s takovým malinkým míčkem. A je to vlastně moderní sport, který se založil v 70. letech v Americe, nebo založili ho dva Američani. A u nás má jako už poměrně značnou tradici, jsou tady několik mistrů světa. Tak jsme v tom, dá se říct, snad jako dobří, aspoň trošku. Máte nalepenou jako žvejkačku, nebo třeba asi ozmojiny, jo? Jo, klidně. Jak jste se k tomu dostali, k tomu lespoň? Ne, to je odřený jenom, dobrý. Tak my jsme začali v roce 2002, víceméně jenom, že jsme si to chtěli zkusit. Prostě pubertáci. Přesně tak. V té době to bylo hodně moderní a nebylo to až na takový úrovni, takže začít nebylo tak těžký. Ale od té doby se to dostalo na trošku vyšší úroveň. No a kdy jste vlastně si řekli, nebo když jste přišli na to, uvědomili jste si, že jste dobří a že teda jako je třeba na sobě makat, že prostě má smysl v tom jít dál. Když jste na tak nějak přišli? Kdo vám to řekl? Já si myslím, že ten zlom přišel v roce 2007 asi, to bylo ve Vídni na mistrovství Evropy a tam jsme docela jako už se umístili a od té doby jsme začali hrát s Martinem jako intenzivně a daří se nám to až doteď. Až vlastně letos jsme vyhráli taky, takže tak. No teď právě bylo mistrovství světa, že jo? Před pár dny, teď o víkendu skončilo. Přesně tak. Předevčinu jsme se vrátili, obhajovali jsme v Kodani a podařilo se nám obhájit. No tak gratulujeme. Mm. Jak často trénujete? Vypadá to totiž... Furt. Vypadá to, že hodně, protože ty míčky už jsou celkem jetý. No. Ty míčky jsou jetý. Je to protože trénujeme. A trénujeme tak pětkrát, šestkrát týdně, dvě hodiny. Do toho ještě oba chodíme do posilovny. Tomáš chodí plavat, já si dávám tenis. Je to takový zpestření. Mm-hmm. Takže to je hodně o fyzice asi, že jo, ten sport. Ono sice, jak dlouho trvají ty vystoupení v rámci těch soutěží z pravidla? Tak to je vždycky 3 minuty a je to vlastně soustava několika triků. Ty triky jsou sestavený opravdu jako od začátku až do konce, takže trik po triku, to si musíme pamatovat celý a trvá to 3 minuty. Myslení, v tomhle ano, duchu, přesně tak, to znamená taková choreografie vlastně. Ano, přesně tak, je to choreografie secvičená do hudby. Uh-huh. My teď muziku, protože jste byli v zácpě, kluci to stihli na poslední chvíli, to ještě diváci nevědí, takže teďko jenom udělejte nám takovou jako ukázku, takovou srandičku a pak se v režii domluvíte i s muzikou, uděláme toho trošku víc, takže teďko nám předvěte, třeba i s mikrofonem, jako jo? Jo, my vám to okomentujeme. Komentovaná ukázka. My vám to okomentujeme. Koukej, jo, koukej. No já koukám, já to vidím poprvé. Takhle jako kouky. Takže úplně největší základ, když si to jakoby projedeme od začátku, tak úplně největší základ tak je... Tak to začínali kluci v pubertě. Naučit se kopat, takže kopy jsou základ. Takže Martin vám ukáže nějaký kopy, tak to vypadá jako špičkou, tak se dá kopat takhle jakoby vnitřní a vnější stranou boty, pak zastavit. Já ti ještě řeknu, proč Martin předvádí, protože Tomáš si zapomněl speciální footbagový boty, víš, takže on se bojí, že by mu to spadlo. Takže ano, my jsme nejenom zaspali, ale my jsme se zapomněli. No rána bývají někdy prostě krutá. Takže to jsme ukázali ty kopy, teďka si ještě ukážeme to zastavení, jestli Martin ještě dokáže ještě ukázat rychle, takže zastavím na špičce, nebo taky třeba na insideu se dá zastavit, jako na té vnitřní straně boty. Ano. Se to povede. Malé spadlo. Super. Škodolibě. Tak a když tohle už jako člověk umí po těch třeba 10 dnech? Vypadá to jednoduše. Vypadá to, že by to člověk zvládnul za den. Úplně v pohodě, pak si to vyzkoušíme. Já jsem to říkal, Gabina má výborný boty na to. Aha, no tak nevyzkoušíme. Takže postoupíme, ano. Zkusíme teda nějaký trik. Takže jakoby trik pro začátečníky je takzvaná cesta kolem světa. Takže tu si taky ukážeme, jak vypadá cesta kolem světa. To už vypadá na 2 dny. Tréninku. No, na 2 týdny. Asi, ne? Na 2 týdny asi. Na 2 týdny, no. No. A to už funguje na holky, nebo to ještě ne nějaké? Ještě ne. To ještě není. Ještě tam se dostaneme. Tam se dostaneme. Záleží na jak starý. To stačí, viď? Už jste úplně hotová. Tak, zkusíme nějaký základní triky, takže třeba několik takzvaných dvoubodových triků. A to je například třeba miráž, takže si můžeme ukázat, jak vypadá miráž, pak se dá ještě obtáčet jako legover. A to jsou takové ty základní věci, které jsou za 2 body. Mhm. A pořád to vypadá ještě docela lehce. A pořád to ještě na holky asi nepůsobí, se myslím. No, Gabina není typický vzorek, ano, pojďme dál teda. A teď přijdou takzvaný prohozy.
To je, když se soutěží ve dvojicích, tak ano. Základní věc je takzvaný simple hoop. To znamená, hrajeme čtyřma nohama dohromady s jedním míčkem. Tak ten základní trik vypadá nějak takhle. A to by mohlo fungovat i na kluky tohle. Jo? Tak. Jste se asi moc krát kopili, co? Hrozně moc krát. Tak ukážem si i něco těžšího, abyste to jako viděli. Tak si máte ještě minutku zhruba, jo? Takže... Tak ukážeme. Je to zajímavý. Něco, co už funguje na holky. Jo. Co už funguje na holky. No, no, no. Tak já si myslím, že to je jako dvojitá cesta kolem světa. Ta jako už většinou funguje. To je takový ten vzor určitý profesionality. Mě to připomeno dědictví Nepkurva Hoši Guten Tag, jo, cesta kolem světa. No, tohle to je trošku jiná cesta. To je trošku jiná cesta, ale ukážem si. Tak jak se vám ukazovat tu jednoduchou? No, Martin, mám ukazovat tu jednoduchou. Ukaž, Martina, ještě jednou, prosím tě, tu jednoduchou. Tak jasně. To se otáčí jenom jednou. A teďka se to dá obtočit dvakrát. Takže když se podíváte pořádně, tak jedna, dva. Wow. To už funguje určitě. To musí fungovat tohleto. Jo, tohle už určitě, jo. Tak jo, kluci, pojďte sednout na tu poslední chvilinku. Uvidíme potom se teda dobluvte v režii s muzikou. My máme i obrázky hezký připravený, ty jsme nestihli teďko, ty stihneme taky potom. Takže to... Prostě... Já myslím, že ve 8:45 budou holky sedět u obrazovek a rádi se ještě podívají, co na ně funguje vlastně. Sportu zdar. Pakli, že to nevíš. Děkujeme. Uvidíme se těšit. Jo, děkujeme. Tak ten máme tady... Dneska je na nás přísnej ten Michal a trošku mystifikuje a trošku, a trošku taky drzej a myslím, že trošku dostane po snídani. Pak utrefím tím míčkem. Jo. Tomáš Tuček a Martin Slávek jsou několikanásobní, to už nemá co vyjmenovat, mistři světa ve footbagu, ve dvojici, kluci do bránu ještě jednou. Krásné ráno. Trošku inspiroval, jakože musíme to taky zkusit. Mimochodem, určitě. Gratulujeme, že o víkendu jste v Kodani, pamatuju si dobře, vyhráli opět. Přesně tak, děkujeme. Zase. Už po páté, takže pětinásobní mistři světa. My zkoušíme, no. Pavel má naskoušeno víc než já. Ten fór je prý v tom, že ten míček musím zpomalit. Hezky, jak je, můžu být spadl, ale já by nemám podpatky, jo? Já mám podpatky, já to vyřeším. Já jsem taky zkoušel tady. Hele, vyřeším, prostě. My holky jsme šikovný, podívej se na to. Dobrý, no. Jak mi to jde. A příště se nezouve, jo? Díky. Nenecháme kluky, nenecháme mistry světa. Já se ještě ukážu svůj trik. Tak jo, pojď. Hezky. A teď už vy, kluci. To je talent, přirozenej. Tak my bych vám ukázali pár věcí, co jsme se jako připravili. Sedem stranou, pojď, ať kamera může zabírat pořádně. Tak asi nejdřív teda nějakou synchronizaci. Takže teďko se musí kluci soustředit, mikrofony odložili, jak vidím, dobře. Budeme to komentovat my, přestože tomu nerozumíme. Ano. Tak dobře. Takže běhu bez muziky, to bude na 3-4, předpokládám. Oni se jako dupou vlastně, takže... Aha, to je i step. Standardně to jede na muziku a možná, měli že... stepky? Hezký. Krásný. Hezký. Kdyby měli stepky, tak u toho i stepuju, to je... To by mohlo... Tak plynule pokračujeme? Ano. Jo, klidně, ještě předvádějte určitě. Tak já to asi okomentuju. Tak Martin vám ukáže takovou věc, která se jako lidem poměrně líbí, a to je... jako žonglování se dvěma míčky. Je to stejně jako na ruce, když si žonglujete se dvěma míčky na ruce. Lidem nebo holkám? Jak jste lidem se to líbí, klukům se to líbí. O těch holkách jsem nepřemýšlel, ale asi taky. Tak, takže jako když vidíte, tak jako byste to dělali na ruce, ale akorát super. K tomu potřebujete nohu. Tak si to. Tak. Jak si to hodí na jednu na druhou. Wow. Fajn. Pěkně. Tak jak jsme vám ukazovali už v prvním stupu ty prohozy nebo takzvaný hoopingy, tak vám je ukážeme ještě jednou. Teďko to bude ve dvojici, jo? Nějak jako. Teďka to bude ve dvojici. No se to nezdá, to ale úžasný. Fyzicky je to náročný. Ne, ono se to zdá, ne, že zdá se to nezdá. To, ano. tak to jsou, děkujem. My tady máme úspěch. tak to jsou jako ty další ty části rutiny, takže jsme vám vlastně ukázali synchronizaci, to bylo to první. Teďka to druhé, to jsou teda ty prohozy. Tomáš, skočím do toho jenom, jako v krasobruslení vždycky, když to srovnáváme furt, zase se to bodyuje asi obdobně, že jo, víceméně. Přesně, když vám to spadne, trestní body, blablabla. Přesně. Takže vymýšlíte nějaký třeba nový triky, že jo, který prostě pak jsou ohodnocený vysokým počtem bodů? Něco, co nikdo na těch závodech neumí a neukáže? Je to tak. My jsme mysleli trik v roce 2007. Tam je taková rarita, že když ten trik vymyslíte, tak si ho můžete pojmenovat. My jsme ho pojmenovali Tornádo a Tomáš by ho v rychlosti popsal. A ukázal. Ukážeme ho společně, je to trik jako ve dvojicích. Co parťáci. Je to, ten trik vychází z toho, že se dva hráči otáčí kolem své osy v jeden okamžik. Takže se to vyhodí,
otáčí se oba dva, teďka jsou zároveň vlastně i k míčku v jedné chvíli. Aha. A pak to ten druhý hráč, nebo já to můžu chytit zase. Oni nám to kluci ukážou zpomaleně, víš, takže ukážem. To je zpomaleně to asi nepůjde, ale ukážem. Aha, takže tak. Tam přibyde ta otočka do toho. Tak, tam přibyla nějaká otočka a my jsme si řekli, že tenhle ten trik už představil docela hodně lidí a říkali jsme si, že to se nám jako nelíbí, že to představují taky. Že to jako už umějí. A to můžou jako, to není problém. No jasně, to oni, prostě, oni to můžou. To vidí, tak můžou. My jsme si ho pojmenovali a oni si s tím můžou dělat jako klidně, si můžou nakládat, jak potřebují. A tak jsme si řekli, že to ještě trošku přitvrdíme a dáme tam ještě jednu obtoč. Takže tam je jako ještě jedna otočka navíc. Takže aha. To zkusíme, takže když se, jak jsme otáčíme, tak já se neotočím jednou, když se budete všímat, ale otočím se dvakrát. Sledujeme. Sledujeme. To ještě v televizi neměli určitě. Ne, úplně ani nemluvím. Sleduj, to přijde. Hezky, wow. To je takové. Musíme zatleskat, ano.